Aleši. Rybu, pojď. Zoomuju. Já jsem říkal, co tam řadil rakét, no pořád, postaje. Tak nám, zabraně. Pachy, no, no, no. Oni a vlastně se čapo, nějaké to plány mi zakončili, se mi toliko na ruských magů. Koko. Ne, oni mají potom, budou byla rakety. Ale oni mají ty kouzy, ty rakety, protože oni mají jenom rakety plány. Oni potom, ale mezi rádi, že... No, ale naposledy, ale říkali, že tam bylo. Jak to tady bude, kabu, tak to se bylo jasné, pedaj, ne? Bude to, pak nebude zachraňovat džubry, ale... Bude to. Náročné. Ale jsme kurvali, abu. Ale není moc ručné, ale tak jde. Ale kde budeme ten? No, zemi. Tolka žopa, nikde nejde. Děti, váš otec píská rybu. Teď ti bude dávat ještě do pusy. Ať si si zavře ta očička. Ne, na ulici prostě. No tam byla teplice, no ale nezakrývají parničok. Chci dobrou se stavit, kdyby si tu rybu teď kondala nebo věc, věc, že s tím dělali. Už to je, jo, to je tam, ale... Ne, to bude určitě. Ne, to tam je krev. Já to, kazovu to je to ryba? Harius. Harius. Co to?